Dobrý den, naším hostem je paní Jana Jirásková, jinak knihovnice s Chrudimi a také autorka knížky, možná pro někoho s trošičku s takovým provokativním názvem Paranoidní pijavice. Paní Jirásková, jak jste k tomuto titulku přišla? Já jsem k tomuhle názvu přišla úplně náhodou, už je to vlastně několik let při literární tvůrčí dílně s Evou Hauserovou, kdy jsme psali kolektivně nějakou báseň, tak mě to tam vlastně vyšlo v nějakým verši, tohle spojení paranoidní pijavice. A už v chvíli jsem věděla, že tak bude jmenovat moje další knížka, byť jsem z ní neměla ještě napsanou ani řádku. A nakonec se tak jmenuje, no. Protože si myslím, že v podstatě všichni jsme svým způsobem paranoidní a svým způsobem pijavice. Je to u nás u všech. To je možná trošičku zvláštní tvůrčí přístup. Obyčejně autor má už celou knihu napsanou a pak vymýšlí titul. Vy jste teda ten titul měli ještě dřív, než vznikly první řádky. A proč jste potom volila sbírku povídek? Já jsem volala sbírku povídek, protože já jsem už asi v roce 2008 vydala malinkou sbírku povídek. Vydala Městská knihovna Chrudim, moji sbírečku povídek v malinkém nákladu. A já vlastně asi 5 nebo 6 let posledních píšu povídky prostě. Tak mi to nějak vychází samo víceméně. Ten žánr vám vyhovuje. A z jakého prostředí jsou ty povídky? No, možná by se někomu zdálo, že je to pořád dokola, že je to pořád o vztazích, že je to o tom, jak se máme rádi, nemáme, rozcházíme, jak se nechápeme, jak se lezeme na nervy, co všechno se nám může v těch vztazích stát, ale já si myslím, že ať je to jak chce, tak pro každého ty vztahy jsou stěžejní věc v tom životě. Každý chceme k někomu patřit, každý chceme mít někoho rád, každý v tom několikrát nebo mnohokrát v životě zakopneme. Takže to jsou různý pohledy na tyhle ty věci, na ty nedorozumění, vlastně, které vznikají mezi lidmi zbytečně. Jsou to různý pohledy asi do ženského světa, protože jsem ženská, tak tam bych docela viděla. Jsou to pohledy do světa matek, protože jsem 14násobná matka a tak. Knížka už je nějaký den na trhu, i když dneska ji v Praze pokřtíte, takže už má několik možná desítek, stovek čtenářů. S jakými ohlasy se setkala? Co se týče knihy, tak se setkávám s ohlasy. Myslím si, že mě dokážou překvapit, že prostě lidi, od kterých bych to vůbec nečekala, mi najednou někde řeknou, že se v tom našli, že úplně to, že to sami zažili. A jsou to lidi, kteří prostě by člověk si řekl úplně tak na první pohled, že až tak společného nemáme třeba spolu, že žijeme každý úplně jiný životní styl, úplně jdem jinou cestou. A ty lidi, a mě, jako to jsem ráda, no, když pak ty lidi dokážou přijít a říct, že se v tom našli, že je to oslovilo. Vy žijete mezi knížkami, určitě také hodně čtete, takže když sama píšete, máte pocit, že to jsou témata, která chybí, která by si čtenáři nebo čtenářky rádi přečetli? Já nevím, jestli jako téma to chybí, to asi úplně ne, ale pár lidí si už všimlo, že ty moje povídky nejsou asi úplně vyloženě povídky, že tam s trošku vlastně i tou rytmikou, i různýma obrazama, které se tam objevují, to trošku souvisí s poezí, takže oni to vlastně ani klasické povídky nejsou, jsou to spíš takové vlastně asociace, takové obrázky, různě to na sebe navazuje. Myslím si, že i jazykově to úplně nesplňuje, nebo není klasická povídka vždycky. Takže tohle to možná si myslím, že nepíšete jako každý, že to není klasická, prostě klasický vyprávění jako v povídkách je, že jo. Kdybyste pocítila vlastně potřebu nějak se vyjádřit psaním? Tak asi tak to tak mají ty lidi, tak asi v pubertě, že jo, jsem začala psát nějaký verše. To bylo v takové té době, jak jsem měla pocit, že mě nikdo nechápe, nerozumí, celý svět je úplně špatně a bude špatně a ty dospělí jsou strašně, že jo, všichni křiví a tak, tak to jsem z tohohle jsem se asi vypisovala vlastně poezii, pak jsem psala poezii ještě asi do nějakých svých 20 let, pak jsem byla 15 let na mateřských dovolených, tak byť jsem si něco psala, tak víceméně do šuplíku, pak jsem to, myslím si, i zlikvidovala docela s lehkým srdcem.
No a teď asi před těma 6 lety, když jsem šla vlastně 7, když jsem šla do práce, tak jsem začala psát a ku podivu ne poezii, ale povídky. No. Tato knížka vyšla, určitě vám přinesla už hodně radosti, ale je na světě, žije svým vlastním životem a teď bych se vás rád zeptal, co bude dál, co chystáte. Určitě máte už něco rozmyšlené, tak jestli o tom můžete pomoct. Dál by měla být na podzim vlastně ta knížečka, která vyšla, jak jsem o ní mluvila, jak vyšla v knihovně v Chrudimi, ta se jmenovala Kanička pošmodrchaná, vyšla v malém nákladu, takže my bychom nakladatelství Pijavice by teď chtělo na podzim vydat v rozšířeném vydání, což pro mě znamená teda dopsat nějaké povídky ještě teda k tomu navíc a chtěli bychom, aby to vyšlo na podzim letos. To nakladatelství Pijavice nějak souvisí s titulem této knihy? No, oni mě prosili, jestli by to mohli použít. tak jsem s tím souhlasila. V podstatě to nakladatelství vzniklo, tohle je první kniha, která nakladatelství vydalo a vzniklo vlastně i díky tomu, že si prostě řekli, že chtějí vydávat moji tvorbu, i když teda posléze samozřejmě nejenom moji tvorbu, to je pochopitelný, tak se mě učili do názvu. Paní Lásko, já vám děkuji za toto představení knížky, přeji, aby křest dnes večer byl úspěšný a aby si knížka našla hodně čtenářů a i do vaší další tvorby vám přeji hodně daru a úspěchu. Děkuji.